Já jsem teďka v poslední době v mých kurzech narazil na takový pojem, který se objevuje čím dál tím častěji, a to je sebeláska. Jo, prostě ty účastníci to zmiňují, že člověk jako musí milovat sám sebe. Nebo tak aspoň to teda chápu. Jo. Já jsem s tímhletím pojmem jako nikdy nebyl schopný nějak pracovat, protože se mi to zdá takové jako superlativní, protože musím milovat sám sebe. Jo, protože to je ta prostě bezpodmínečná láska, to je jako na jednom konci, a tom druhém konci je ta je prostě nenávist, jo. Takže mi to připadalo takový jako hodně extrémní. A teďka včera jsem viděl video takového spirituálního učitele, gurua, Eckhart Tolle se jmenuje. A teda všechny ty přednášky jsou v angličtině, ale já znamená, že on je Němec původem. A myslím si, že většina těch knih je tady přeložená na češtiny. Takže ještě to můžete někde dohledat. Ale on tam mluvil o té absurditě těchto pojmů, jo, tohoto přístupu. A sice vemte si, že když o tom jako v důsledku uvažujete, tak jestli někoho milujete nebo nenávidíte, tak to znamená, že tam ještě někdo musí být, že jste to vy, a pak je tam ještě někdo, nějaká další osoba ve vás, kterou vy buď to máte rádi, nebo ji nenávidíte. A tato osoba, to je jakoby ten mentální konstrukt, jo. To je váš mentální konstrukt, který jste si vytvořili sami o sobě. A on říká, že takové probuzení pro něj bylo, že se mu podařilo jako se od tohoto oprostit. A já to nedokážu úplně popsat, ten stav, do kterého on se dostal, ale je to takový stav, prostě, kdy přestanete myslet a přestanete vnímat sami sebe jako někoho jiného. Tyhle ty vy a ten konstrukt splynou do jednoho. A vy prostě jenom jste. Jo? Přestanete myslet a jenom jste. A na tom teďka pracuju, jo. Tak ono to proto nejde jako nějakým způsobem na povel, ale myslím si, že to je zajímavá myšlenka, že teda ať už pokud se máte nebo nemáte rádi, takže je to blbost, že jo, protože jste to vy a nějakej něco, co vy jste si vytvořili a co teda jakoby nemáte rádi, jo. A nic takového samozřejmě neexistuje, to je jenom výmysl ve vašem mozku. OK, takže přeju hodně úspěchů. Já se budu taky snažit, a když tak vám dám vědět, jak jsem pokročil.